Čau lidi, zdraví vás Tomík.cz a tímto bych vás chtěl pozvat na můj zítřejší coaching, který bude probíhat v středu 8. července a bude probíhat na streamu jednoho mého známého, takže pokud budete chtít vidět, jak se Tomík bude učit hrát Grim Patrona, tak se přijďte podívat na jeho stream. Odkaz na jeho stream vám dám do popisku videa a to by bylo asi tak všechno. Takže pokud chcete vidět Tomíka, jak lamí Grim Patrona a učí se ho, tak se přijďte zítra podívat. Čau, čau.